take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. Look out, here she comes. That I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be, cause I hope that I'm not showing her how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I have to try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to. Krásný den, já vás vítám u mého nového vlogu. Dneska je 23. června a je pátek. Já jsem se na tenhle vlog strašně těšila, protože společně za dva dny v neděli oslavíme první narozeniny Táničky. A já se musím přiznat, že její oslavu už plánuju několik týdnů, možná i měsíce jsem nad tím jako přemýšlela a dávala jsem dohromady různé fotky na Pinterestu a tak a fakt jsem se hrozně těšila, takže doufám, že všechno vyjde tak, jak má, ať hlavně Tánička si to užije a ať je to prostě hezký den. My teda děláme oslavu na našem oblíbeném místě na Nákle, budeme to slavit s rodinou a s kamarádama dohromady, takže tam bude nějakých cca 30 lidí, takže se hrozně těším. No a já jsem si teda vymyslela, že chci, aby to bylo takový téma kytičky a ovoce, takový hodně letní už, a za chvilku mi přijde nákup z rohlíku, kde už jsem objednávala spoustu ovoce právě na stoli jako dekorace, takže to vám potom ukážu. No a před pár dny, mám pocit, že jsem to právě natáčela, tak jsem s Marou dělali takový už tabule, který budou tak jako dekorace, budou na tom balonky a bude to tak různě ozdobený právě na té oslavě. A dneska nebo zítra to budeme ještě trochu přetírat, protože ta barva, kterou jsme to natírali, tak není úplně přesně ta, co jsem chtěla. Takže to trošku ještě přebarvíme na takovou lehce růžovou spíš. No a teďka právě jedeme s Marou do města. Marova mamka si vzala Táničku a hlídá ji, takže je hrozně hodná. No a my jedeme teď do města si vyzvednout takový dřevěný velký nápis Taťánka a jedničku dřevěnou na dort z jedné firmy, od jedné slečny, který dělají právě takhle jako dřevěný různý výrobky a ozdobné věci a tak. Takže se hrozně těším. Takže to si jedem teď vyzvednout, plus jedem vyzvednout ještě asi nějaký možná balónky a vytisknout fotky na takovou tabuli, kterou dělám s fotkama od 1. do 12. měsíce Táničky vždycky. Tak to vám potom všechno ukážu. Asi zítra bude takový hlavní den, kdy budu všechno dodělávat. Chci i balit dárky její, co tu mám. A tak, Mara na mě čeká v autě, takže já jdu za ním a musím si nějak jako poskládat v hlavě, pro co všechno jedem, protože jsem z té oslavy udělala takovou jako malou svatbu nebo velkou oslavu a těch věcí, co se má zařídit, je docela dost, ale hrozně se na to těším a fakt si to užívám a prostě první narozeniny jsou jenom jednou, takže my jedeme a já vás vezmu takhle s sebou tímhle víkendem a doufám, že bude hezky, protože včera bylo asi tak 60 stupňů a dneska to vypadá na bouřky a taky je strašný vedro. Takže doufám, že víkend bude takový jako nějaký
Ideální by bylo, kdyby bylo ideální počasí třeba 23-25 stupňů. Tak uvidíme. A snad nám to vyjde. Snad nebude pršet. Ani nebudou nějaký obrovský horka. Takže tak. The perfect summer is over in a flash and you're on your way. Somebody near is open for tonight, it's not too says yes, you've been here for quite some time, but my heart tells me you should stay. Něco kolem 11. hodiny. Venku je totální tma. Nevím, jestli jsem zaostřená, snad jo. Venku je totální tma. Dneska jako to počasí je naprosto rozdílný oproti včerejšku, ale aspoň je trošku chladněji a vyčistil se vzduch a je dýchatelno. My jsme teď přijeli s Marou a s Taťankou ze Šantovky, byli jsme na snídaní v kavárně Helen a já jsem si potom šla do Reserved koupit plavky. Úplně náhodou jsem tam narazila, šla jsem tam pro šaty, ale narazila jsem tam právě na plavky a jsem hrozně ráda, protože já mám vlastně na léto jenom jednodílný a chtěla jsem nějaký normálně dvoudílný s vysokým pasem a tyhle mi krásně sedí a jsou hrozně hezký, byly ve slavě ještě ke všemu, takže mám radost, že mám plavky. No a Taťanka teď usla v kočárku dole, Mara ji uspal a čeká na mě na zahradě, no a my jdem teď dělat ty desky, o kterých jsem mluvila, jdeme znovu natřít na tu světle růžovou a potom já půjdu tady nahoru balit ty dárky konečně, ať to mám hotový, ať to nedělám potom třeba večer. Takže tak, jdem se do toho pustit, já se jdu ještě převlíct, ať to nemám špinavý to oblečení a jdeme malovat. Said you were too tired to walk the line. I said then hold up precious, I can be a goldsmith and you a nomad or a tailor, and we don't have to follow. Tak já už začínám balit ty dárky
A chtěla jsem vám jenom ukázat balící papíry, který mám, protože mi přijdou úplně krásný. A vůbec jsem nečekala, že v DMku můžu najít takhle hezký balící papír, ale tady tenhle už jsem používala, myslím, na narozeniny Teuška nebo na Vánoce, nebo nevím. Ale jsou tam takhle zvířátka a fakt mi přijde jako naprosto krásný, není kýčovitej a zároveň jako dětský a barevný. Pak tady mám takovýhle kytičkovej, ten je taky z DMka, přímo ta jejich značka. No a pak mám z obchodu tedy takovej obyčejný růžovej ve stejné barvě, jak tam bude vlastně skoro všecko. Takže já to jdu teď všechno zabalit, kromě teda toho kočárku, ten dám Marovi, ať to složí, to bude rychlejší a ten nebudu balit, ale potom ho tam dám do takové, na takové místo, kde bude prostě mít takovou mini jako herničku tam udělanou na tom nákle. Tak to tam bude stát, dáme jí do toho panenku a všechno ostatní teď asi zabalím. Možná teda ještě to autíčko nechám nezabalený, ale jinak tohle všecko jdu zabalit a Mara je doma, takže ho jdu poprosit o smontování toho kočárku. Se vám jdu tady přiznat, že dneska už je středa. Já jsem v neděli ráno neměla absolutně pomyšlení a ani čas na to brát takhle kameru do ruky a něco před tou oslavou říct, protože jsme všecko dochystávali, balili, vezli jsme to tam a chystali jsme to celý den. Takže ten záběr před tou oslavou chci dotočit teďka. My už máme teda logicky po oslavě a no, já jsem z toho úplně dojatá, protože to byl fakt tak kouzelný, nádherný den, že no, mám z toho prostě strašnou radost. Všechno se povedlo, všechno, co mělo vyjít, tak vyšlo úplně ještě líp, než pomalu jsem to vymyslela, nebo jsme to jako měli naplánovaný. A vyšlo nám počasí, nebylo horko, nebylo ani zima, chvíli bylo zataženo, chvíli svítilo sluníčko, takže to bylo úplně akorát počasí. Spoustu lidí se i koupalo na tom nákle, protože tam ta voda je úplně krásná a bylo dostatečně teplo i na koupání. A měli jsme naprosto neskutečný zákusky od Nicole. Byly úplně výborný a napekla toho strašně hodně. Ta Anička měla takovej svůj malej dort, který ve výsledku byl jak typický prostě dort pro rodinu, fakt jako velký. A k tomu jsme měli dvoupatrovej ještě další pro ostatní. Bylo nás tam nakonec přesně 30, takže to byl takový ideální počet, že jsme se stihli jako mezi sebou bavit a zároveň jsme se vlezli i dovnitř a tak. A co na tom bylo naprosto nejhezčí, takže na Táničce šlo poznat, že fakt si to neskutečně užila. Ona je úplně společenský člověk, miluje prostě pozornost, miluje lidi, miluje být ve společnosti a
Takže když jsme jí všichni zpívali a tleskali, tak byla úplně nadšená u svoukávání svíčky, když tam seděla a prostě těch 27 lidí se na ní koukalo a tleskalo jí, tak ona taky tleskala, byla z toho nadšená, úplně se smála a vydržela úplně celou oslavu. Vlastně usla nám hodinu a půl předtím, než začala oficiálně ta oslava a pak vydržela až do 10 do večera, ještě tady doma asi hodinu byla úplně jako akční. No, takže to byl krásný den a Ježíš, já jsem úplně vděčná, že to prostě všechno vyšlo tak, jak mělo a byla to taková jako moje vysněná oslava pro ní, i když ona si to samozřejmě nebude pamatovat, ale my všichni to máme v paměti a pro mě to byl prostě úplně takový malý velký splněný sen a Tánička byla prostě úplně spokojená, takže to mi dělalo největší radost vidět, jak je celou dobu spokojená. Já ani jednou nevím, že by jako plakala, nebo že by byla unavená, nebo že by prostě něco se jí nelíbilo, fakt. No, takže teď bude vlog pokračovat a jo, bylo to hezký. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in old conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong, I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in old conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong, I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost, no, I was so stuck. I kept on playing my part, wanting to give up cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Guess I finally learned my lesson. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. And I think to myself, and I'm thinking out loud, we won't need nothing else for the rest of our time. And I know it so well, I will always be by your side. Cause you glue all the pieces back to